Diváci, jak získat legálně a efektivně kitky, dneska to vidíte, to jmenuji, jdete k němu odběr, to je jediné, co vás žádám, vykačování divát, dáme si prostě play, přátelé, play tu asi není, prostě tu máme hru na PS3, je to Minecraft, jak dneska získat kitky, všechno se rozvíte, průběhu dnešního videa, kanál, panové, prostě další díl, no sbírkejte sami, to nastavím, pohodě, to nastavím, vidíte sami, mám tu kitku, která je fialová, když dám kitku sem, přátelé, ano, když dám kitku sem, mám tu bowmeal, takže mám tu kitky, mám tu spoustu kitek, když dám tady bowmeal, taky víte sami, mám tu spoustu kitek, víte sami, když to nafarmíme, jakože efektivně bez cheatu, tak mám tu spoustu kitek, tak 3, 2, 1, teď sami mám tu spoustu kitek, mám tu přes 19 kitek, když to dám znovu přátelé, víte sami, když dám znovu přátelé, takže mám tu přes 38 kitek, ano, 35 kitek přátelé, ano, když tu mám červenou kitku, víte sami, když dám tady červenou kitku, a když dám bowmeal, momentálně to dělám v boku blbostáte, ano, když dám tady bowmeal, víte sami, mám tu spoustu kitek, takže za 3, 2, 1, teď mám tu spoustu kitek, mám tu přes 18 kitek, když dám tuhle žlutou kitku, tak víte sami, diváci, mám tu spoustu kitek, víte sami, hromada, spoustu žlutých kitek, ano, spousta žlutých kitek, víte sami, prostě jak legálně efektivně získat farmu na kitky, takže v tom videu to vidíte, přátelé, vidíte sami, mám spoustu kitek, takže vidíte sami, spousta kitek, když dám tuhle žlutou kitku sem, tak vidíte sami, jako tam kitek, jiné kitky dostanu, hodně kitek, ano, mám to nastavené, přátelé, vidíte sami, spoustu kitek, vidíte sami, hodně kitek, takže 10, 9, 8, 5, 3, 1, 0, mám tu přes 29 kitek, diváce, no když dám tuhle kitku růžovou, třeba 70, omlouvám se, tomu se nám přátelé nastaví, vidíte sami, když dám tuhle kitku, vidíte sami, legálně získat kitky, omlouvám se přátelé, když dám tady tuhle kitku, momentálně jsem, tu mám kitku, tu mám bowmeal, takže 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, teď mám, panu, mám tu přes 40 kitek, pohoda na panové, pohoda. Ano, já panové, jde sami legálně, získávám kitky bez cheatu, jde sami, mám kreativ, mám tu jen bohumí, mám tu kitky, jde sami, farma na kitky, takže jde sami, když dám tuhle kitku sem, jde sami, to nastavím pohodě, jde sami, mám tu spoustu kitek, co mi vygeneruje, ano, tahle kitka, jiné kitky generuje, spoustu kitek, jde sami, mám tu spoustu kitek, takže jak získat farmy, respektive jak získat kitky na farmy, to videjku jste viděli, přátelé, mám tu spoustu kitek, vidíte sami, mám tu spoustu kitek, takže to na videu vidíte, jak jsem získal spoustu kitek, legálně, bez cheatu, takže jste boží, jste prostě úžasný, děkuji, sledujete, a uvidíme se u takových podobných videí víc, takže říkal jsem si, OK, nemám co točit, tak to dneska natočíme, prostě dneska točíme Minecraft na PS3, vidíte sami, mám tu spoustu kitek, hromada kitek, takže je to farma na kitky, takže když dám tu kitku sem, přátelé, vidíte sami, mám tu spoustu kitek, když dám tuhle kitku sem, mám sem přátelé, no, když dám tuhle kitku sem, mám tu spoustu kitek, hromada kitek, takže 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, teď byla to farma na kitky, jsem prostě úžasný, jsem prostě boží, že mu sledujete a budeme se u takové podobné víc, tak zatím diváci, ahoj, čau čau.